Daniel Landa. No. Tak jsem mu vyprávěl, jak asi několik týdnů na Žižkově poslouchali Romové Orlík. Jo? Počkej, to se fakt stalo. Takže, A kterou měli nejradši? no, to totiž to vzniklo tak, že přišel starší brácha, takže nikdo moc nevěděl, co to hnutí Skinheads je. Myslím si, že to nevěděli ani potom, ale přišel a brácha říkal, zavolej všechny, dělej! Říkám, co se děje? Ať si vemou kazety, to tady musím nahrát. Tak to pustil a tam bylo, ty krávo Járo, a co ty cikáně? On to pauznul a říká, vidíš, zpívaj o nás, zpívaj. A my, jo, to je dobrý. Všichni jsme si to nakopčili a poslouchali jsme Orlík. To bylo prostě takový drsný, že jo. A ty krávo Járo, co ty cikáni, jo. Jsme byli tak nadšený. No ale pak za, já nevím, 2-3 týdny brácha říká, zavolej všechny, s tou kazetou, rychle, všichni k nám. Tak jsem přišli a on říká, jsem zjistil hroznou věc, to není o nás, to je proti nám. tak jsme to smazali a dali